Háje dneska vysoko prohráli na kopaníně. Ptáme se trenéra, proč? Protože jste byli lepší, lepší tým a dávali jste góly a tím to haslo. Jedna, teda jako prostě ve všem lepší jste byli. Přijeli jste asi s ambicema samozřejmě jinýma než prohrát 0-7. Asi ta první půle už a rychlý góly způsobili, že to nakonec teda končí debaklem. Já jsem musel udělat o půli nějaký změny, protože myslím si, že jeden z našich lepších hráčů, vlastně Dorostenec, jsem ho radši sundal, protože měl žlutou kartu a zítra ještě nám Dorost hraje o nějakou záchranu v Přeboru, takže pak už rychlostně jsme nestíhali a Tomáš Pešír ten dal prostě nádherný góly a dopadlo to, jak to dopadlo. Ono samozřejmě potom za stavu 3-0, 4-0 a hned na začátku druhé půle se hraje jináč a už ani dopředu kluci moc nebylo. I když nějaký centry jsme tam měli, nemáme sílu jako zakončení. Když to bylo těch 3-4-0, neměl by nějaký pokyn, nechtěl se nějaký pokyn zabetonovat a nedostat další branky? Tak pokyn, ono, já nevím, jestli by ten pokyn byl takový, že bychom to betonovali a nedostali ty góly stejně, jo. Takhle jsme se snažili aspoň nějaký čestný úspěch, aby jsme dali góla nějaký, jo. Háje pravděpodobně skončí třetí od konce. Zřejmě sezona pro vás neúspěšná. Tak jako po tom, co nám některý kluci odešli, máme spoustu zraněných, jo. Dneska tady zase bez nějakých 4-5 lidí, jako který hrajou pravidelně Přebor, jako neúspěch to je. Samozřejmě to jde i na moji hlavu, takže neúspěch to určitě bude. Díka to a já přeju Tomášovi Pešírovi zítřejší, ne, pondělní narození nám všechno nejlepší. Díky, vyřídíme. Čau. Díky.